kategorie videoklip roku. Syndl X a Anděl. Topsik a Hany. Charlie Strait a Platonic Johnny. Videoklip roku, to je neméně důležitá kategorie a v tuhle chvíli jsem mezi vás měla pozvat předávajícího. Hrozně jsem se na něj těšila. Filip Renč, ale Filip bohužel je, já to řeknu hezky, indisponován, tak v zájmu toho, aby jsme ho ušetřili a aby měl klid a bylo mu dobře, tak kategorii přijde předat Pavel Šporco. Dobrý večer. Dobrý večer. Ten osud vždycky tak zasáhne a najednou si říkám, že je to hrozně správný, že jste tady. Startuji hlasování, začněte akademici hlasovat. A Pavle, já tě mám furt zafixovanýho jako toho virtuóza, jako klip mi k tobě tak strašně nejde, i když vím, že je máš. Jak ty vnímáš videoklipy? Já myslím, že videoklipy jsou velice důležitý a svým způsobem spolu určují image toho interpreta. To je taky, proč já je mám. Jsem ani netušila, že budeš až takhle akademicky, jako no, je to pravda. Položíš lokýtek. Tak je nějaký videoklip, ať už překročíme hranice téhle země, který opravdu u tebe zabodoval a řekl bys, jo, tohle je nápaditej originální klip? Já jsem těch videoklipů dělal spoustu, mně se nejvíc líbil ten můj. Samožer. Pavle, neděs mě. Ne, opravdu. I tyhle ty tři, co tady byly, já mám svýho favorita, vy určitě taky. No, ono to vypadá tak, jako že Pavel Šporcel vlastně neviděl žádný jiný klip, než ten svůj. Bezstřížně. Pavle, jsem ráda, že jsi to vzal. Akademici, konec hlasování. A už nám, prosím vás, sdělte, jaký klip pro rok 2009 je ten nej. Nejlepším videoklipem roku 2009 je videoklip k písni Platonic Johnny od Charlie Strait. Cenu si přicházejí převzít Charlie Strait a režisér Vít Haratek. Pavel Šporcel svědomitě předává Anděla a jste tady zase. Kdo ho přebere a kdo bude mluvit? Pojďte. Tak já bych začal jenom za kapelu. Je to super, jsem hrozně rád a chtěl bych jenom říct, že je to super, že máme kolem sebe tak schopné lidi, jako je třeba Vítě. A potom můžou vzniklat klipy, jako je Platonic Johnny a můžeme tady potom jít na Anděle a přebírat takové krásné ceny, takže jsem hrozně rád. A předám teda autorovi videoklipu slovo, tady Vítěvi Hradkovi. Hezký večer všem přeji. Dobrý večer. Já jenom za sebe chtěl bych říct, že si toho strašně vážím a cokoliv, co tvořím vlastně, tak se snažím posouvat někde hranice, bořit bariéry, zažít standardy a snažím se vlastně nebát jít o krok kousek dál než ostatní. A v tomhle... jsou mi velkými vzory lidé jako třeba Andy Warhol nebo český umělec Jiří Trnka. To jsou fakt hustí borci. Ne? Já mám totiž pro vás takový příběh, protože když kráčíte třeba Tokiem a teďka najednou narazíte na
festival animovaných filmů, těch nejlepších prostě na světě, a tam vedle Disneyho teďka narazíte na českou loutkovou tvorbu, no, s japonskými titulky, to je něco úžasného prostě. To je tak jako trochu můj sen a tohle je něco úžasného. A teďkom jenom, abych to dokončil, takže vlastně díky této ceně jsem jim alespoň o malý linka ty krůček blíž a za to si nesmírně vážím, takže děkuji všem, kterým se klip Platonic Johnny líbí. Děkuji všem, kdo pro něj hlasovali. A mám ohromnou radost. Díky. Tak, pánové, vy si tu cenu zasloužíte. Prosím, můžete odejít.